Ano, dočkali jste se, přátelé, začíná právě teď Studio Relax. A dnešní host je Jakub Destro. Začínáme. No a samozřejmě tady u nás ve studiu, jak jinak než Karinka. Ahojte. Oliverek. Čaute. Jasmínka. Ahoj. Ahoj to. A hlavně náš speciální host, Jakub Destro. Ahoj. Čau, čau. Zdar, kámo. Jak bys tak jako nejlíp vystih sám sebe? YouTuber, natáčím hry a baví mě to a dělám to. No, ty jsi se představil najmä jednou hrou, ako se volá? Brawl Stars. Ano, a já jsem to nikdy předtím nehral, jsem si to akorát stiahol teraz pre chvilku, jsme si povedali, že to stiahneme. A já jsem, jediné, co jsem o tom věděl, že tam jsou tyto postavičky, které nám nakreslili různé děti. A... Hezky jste se tady připravili. No, my jsme vystřihovali víc, jsme věděli, že přijdeš. A o čo tam jde v té hře? Tam máš různý módy, je to na styl Battle Royale nejvíc, že tam hraje třeba 10 lidí všichni proti sobě a nejčastější módy, co se hrajou, tak jsou 3 proti 3 a je tam třeba i fotbály. Jednoznačně víme, že ľudia ťa sledují, mají tvoje videa rádi, no a my si chceme tiež zkusit zahrát tuto hru, takže či by si nám ukázal, jak se to robí? Yes. No, ale ještě předtím jsme, jak se říká na Slovensku, což z nepochopitelných důvodů, jsme smední. Vy máte, že žížalu, či žížalu, takže si dáme relax. Ale na víčku je něco napsaného. Podívej se pod tím víčkem. Jo, užívej si. Co máš? Zavolej kámošu. Já mám divem s kamarádem. A kamarádi, kamarádi. Poznáš lásku. Oh. Máš partnerku? Alebo partnera? To bych nechal na jedný. No, povedz. No. No, ale keď ale nechceš. Když nechceš. Máme tady jeden kouzelný takový, takže nám to vždycky tak jako. No to jsou různé úkoly, tak, které musíš splnit, keď nechceš na něčeho odpovědět. Dobře. Zatancuj bez hudby. Tak to je, Ježiši, tak to je to nejhorší, co jsem si mohl vytáhnout. To nic mi opravdu nejde. Samozřejmě. Já neumím tancovat, nevím, co mám dělat. Dámy a páni, Jakub Destro, jeho speciální tanec. Nech se páči, pódium je tvoje. Pojď, pojď. Jak kdybych byl někde na disku. Hej. Dobrý, stačí. Jo, no, jo. Ale zvládlo z toho. Mě tě je strašný. Strašný to bylo. No pojďme na tu hru. Přátelé, my jsme si právě teď všichni stáhli hru Brawl Stars do telefonu a samozřejmě pokud jste taky technický typ jako já, že třeba pošlete SMS-ku a trvá vám to fakt rok, tak pokud se vám to podaří nainstalovat, což věřím, že vám určitě, tak to vypadá strašně hezky. Ty už to jedeš. Je to také pěkné, milé. Pozbírám a teďka kamení. Pozbírej ty gemy. To jsou gemy ve hře. To je, jo, to kamení, tady tím hej. Chodíš? To fialové, co se, hej, to, hej. Já tady mám nějaký hajzlíky. No právě, teď se to stalo vaší části. Co teraz? Co teraz? Já jsem prešiel celou hru. Či ne? To není celá yes. To je tutoriál. Aha, to je základ, aha. Základ máš hotovej. Hele, prosím, jestli to nevadí, pojďme dát něco, jako, co nám jde jako líp, ne? Nějaký fotbálek, co? Jaký real life, že? Ty říkáš, tam je fotbálek, ne? Je fotbálek a je ve hře, tak si to pojďme dát. Tak koukej, jak rychle ho dokážu zařídit tady, ty kluku. Jak můžete vidět, týmy jsou připravený, takže Olivere, prosím, řekni pravidla. Je to úplně jednoduché, děvčata budou dávat góly nám, chalanom. My budeme v bráně, nebude to také jednoduché, protože ty děvčata nám musí dát gól pomocou hlavy. No, já si myslím, že víc vysvětlovat nemusím, akorát to Destro je rozhodca a určitě kto vyhrá in real life. Pojďme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Tak pojď. Mám ísť, hej. Páne Bože. A hlavou. A my zatiaľ môžeme robiť, čo len chceme, lebo vieme, že to dlho trvá, takže ja si tam napríklad drink, neviem, nejaký? Ja zase budu držať vás. Chceš nejakej? Ja počkej, možná ani nemusíš byť v tej bráni. Zase vlasy. Vlastne ani nemusíš byť v tej bráni, no. Zase tie vlasy, pozri sa. No co, holky? To nemá. Hej! Karin, po dvoch minútach si dala prvý gól. Jasmínka. A držím? Jo, tak kluci, vy můžete být tady, nemusíte být brát. Co, jak se máš? Dobrý, dobrý. Můžu? Už? Natočíme někdy nějaké video na YouTube spolu? Yeah. Ne! Je, yeah, skoro. Já to mám vždy bavit, děvčata se zabaví sami. Jasmínka, pojď. Hej! To bylo na čáře, to bylo na čáře. Gól! No ale přátelé, samozřejmě si nesmíme nechat ujít, když tu máme branky a poprosím Olivera do brány, běž. No pojď. A pojď, Kubi. My s holkama si tady sedneme, mám fandí. A ty musíš poriadný gól. Keď mi dáš gól, tak vyhráváš od nás špeciálnu cenu. Jo. A když ho nedáš, tak budeš s náma v třetí sérii každý díl. Presně. Za trest. Dobře, tak já ti dám ultinu jako v té hře, jo? No pojď. Wow. Cože? No. Toto je cena od nás. Ne, já si myslím, pojďme mu dát Brčking. Brčking? Yes. Brčking. Brčking. Je to úplně jednoduché, kámo. Musíš pomocou úst, bez rúk musíš vytiahnuť slamku, vobchať dovnútra, vypiť kompletně celý relax drink a vytiahnuť slamku bez rúk von. Tak uvidíme, jak si pobere. Tak jak si modrou.
Aha. Si tady tak nastavím. Tak hele, můžem? Ready? 3, 2, 1, pop. Pojď. A zaber. Pojď. Počkej, bez ruk. Jo, aha, počkej, čiž ti jede. Tak další drink. Tak to počkej, tak to ještě jeden. Tak, nevadí. Jo, sorry, já jsem se snažil nechytnout na tu slámku. Nevadí, dáš si ještě jeden. Kubiku, nám to nevadí, ale tvoje ledviny. Ono nás učili, treba pohostit svojich hostí. Treba. Tak, připravenej. Počkej. A jenom doporučím, nedotýkej se toho, jinak budeš pít furt. Daj si ruky dozadu. Zachrbá. Tři, dva, jeden, teď! Můžeme jít slovenský. Já nevím. Vždyť vás vidím, jak mluvím slovenský. Asi kam to jde. Pak. No ale dodna. Dobrně. A vyndej brčko. Ještě. A pohož. Stop. 12. Dobré. 12 a pol sekund. Jsi úplně plnej. Kubiku, řekni prosím tě, kde tě můžou naši diváci najít, tvoje sociální sítě. Na YouTube mě můžete najít jako Jakub Destro a to stejně na Instagramu Jakub Destro. Pecka, my děkujeme, že jste přátelé koukali na dnešní díl Studio Relax. Doufám, že se máte krásně. Mio, mějte se fajn, zdraví vás celá naše pajta. A nezapomeňte dát odběr a like, jestli se vám video líbilo. Vidíme se opět o týždeň, útorok 16:00. Majte se, čaute. Čago. Čau. Kam jak se hrá ta hra, lebo já jsem to neviděl prejít, jak já jsem to hrál. Absolutně, já hrám iba, že člověče, aktivity a tak dělej karty. Já jsem to prostě neviděl prejít, já jsem tam šel střílet. Já jdu chcem dít.